Dobrý den, po delší době opět zdravím posluchače a diváky našich reportáží. Dnes je 31. ledna 2013 a kromě toho, že dnes naši žáci a studenti dostanou pololetní vysvědčení, tak dnešní den vlastně bude i trošku netradiční. Klasický vyučovací den to nebude. A jaká bude náplň dnešního dne, tak na to už se zeptám pana učitele Nováka, který celý tento den organizačně připravil. Takže já mu předávám slovo. Tak na dnešní den jsme si pozvali 3 složky záchranného integrovaného systému, to znamená policii, záchranáře a hasiče. A dalo by se říct, že každým rokem tady tu činnost tady praktikujeme na škole, tak aby si žáci získali nějaké nové představy nebo nové informace o těchto praktikách, těchto základních integrovaných systémů. Dnešní den mám navíc pozvané takové 2 významné hosty, na to jsem zvědavý, jakou přednášku dětem oni dají. A to je inženýr Miller, který je z Městského úřadu, z odboru životního prostředí. Ten bude mluvit něco na téma stromy, funkce stromů v krajině. A potom paní doktorku Musilovou, což je vedoucí sdružení Zdravé město Dačice, takže určitě nějaké aktuální informace a program tohoto sdružení jim řekne. Takže já panu učiteli Novákovi děkuji a my se samozřejmě s naší kamerou porozhlédneme po škole a navštívíme různá místa, kde tyto akce budou probíhat. Děkuji za rozhovor. Není zač. Tak já tady u nás ve škole vítám paní doktorku Musilovou a zeptám se jí na účel nebo na cíl dnešní návštěvy, takže máte slovo. Dobrý den, já jsem vedoucí projektu Zdravé město Dačice, což je projekt, který zajímají názory veřejnosti, život lidí v našem městě. A dostali jsme pozvání od učitelů vaší školy k tomu, abychom tady představili tenhle projekt, což mě oslovilo a jsem moc ráda, protože se to samozřejmě týká i mladých. Tenhle projekt je o rozvoji města a kdo jiný než mladí jsou ty, kteří v něm budou žít. Tak jo, děkuji moc. Můj čas je pouhé prozatím. Můj čas může říct, já už neplatím. Tak rád bych žil A mám jen zbytek sil a času míň, než se mi zdálo před půl hodinou. Příteli, chvátej SOS, ať jsem i zítra, čím jsem dnes. Zbav mě tíhme, rány mé, co nejdřív. Příteli, chvátej, píšu